Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. A dneska tady máme Blox Hunt, který jsme už dlouho celkem nehráli. Kdo to nezná, tak je to prostě něco jako hide and seek. Jednoduše, stručně vysvětleno. Doufám, že budu ten, co bude buď hledat a Venda prostě, ale jsem byl vždycky naopak. To bych byla ráda. A tak jako na ten začátek jako, víš co? Víš co, co? Bychom jako mohli být oba dva jako, co se schovávají, ne? Ty jsi červený, co? No. Sakra. Tak máme to přesně tak, jak jsem nechtěla, ale svým způsobem mám to i tak, jak jsem chtěla, protože Venda chytá a já ne. To je to nejlepší, co může být, ne? Že tě můžu chytnout. Teďka jsem chtěla říct, nevím, co je na tom pozitivního. To nevadí. Tak se hezky, Maki, schovej. Ono je blbý, že jak tady už ty lidi znají třeba tu mapu, tak už ví co a jak, no, ale tak uvidíme. Schovali jsme se tady a uvidíme, no, buď nám to vyjde nebo ne. Řekla bych, že spíš ne, ale třeba budeme mít štěstí, spíš taky ne, ale třeba jo. Tak jo, Maki, kde pak tě mám? Hele, jo, už vás vidím. Kde pak jsi? Hele, hejbe se vám tam bedna, v zeleném kontejneru. V zeleném, v jakým? Jak je modrý a zelený u sebe, tak tam. Tamhle schodí, na druhé straně chodí stůl a lampička. Teďka to jsou tam dvě lampičky. Jo, už ale další bedna. Čtyři. Kde pak máme tu mapu? Hele, lampička. A, lampa. A tam ještě někam, když půjdeš úplně dozadu, tak tam je taky nějaká lampa, se tam přeměňovala. Jo, běží ti tam, vidíš ji tam? Jo. Ty, kde seš, ty seš někde ve prostřed, viď? Já nevím, já jsem si oddálila celou tu kameru, takže jo, když jasně. Se trošku pohnu, tak zase se mi to změní. Aha, dobře, jasně, jo. No. Kde je ta Makanda, boha? Sakra, teďka nevidím. Stoleček se nám tady hejbe. A dva stolečky. Ježišmara, nevidím. Sakra, teďka jsem tak na blbým místě, že se mi to furt oddaluje, přibližuje. Už nás sedm, kde seš, prosím tě? Neřeknu ti to. Proč ne, šup? A proč bych ti to měla říkat? Dělej. A co? Kdo to byl? Kdo? Co? Já teďka ti nevidím, takže ti neřeknu. Jo, takhle. Jo, už tě vidím. Jo. No jasný. Tady vidíte, stále tady, mě vidíš. Já, ty máš takovou tu korunku. Stále mě vidíš. Chceš to, máš korunku? No. Teď už tě nevidím. Takhle. Teď už tě vidím. Víš, co mi to připomíná? Já jsem poslední. Víš, co mi to připomíná? V Simpsonovech takový ten díl, jak všude jsou ty kamery po tom městě a jak Bart dělá, jak má odhalený zadek a jak dělá na té svý na té zahradě, jestli ho vidí nebo ne, ten soused. Ale nevím. Nevíš? Jak tam říká, setínka, zadeček, ne? Ne? Prdala, někdo mě šel. A kde jsi byla? Já, čtvrtá krabice dole. Nevím. Nevíš, byla jsem dole, nebyl jsi okolo mě ani jednou, úplně. Takhle, vůbec nevadí. To nevadí. Ale přežila jsem jako poslední přeživší, což je úplně pecka. Náprd. To je krása. My si počkáme těch tři čtvrtě minutky, si počkáme na další hru. Tak, pomalu nám začíná druhá hra a uvidíme teda, co budem. A jsem... Stále nic. Modrá. A taky. A dobře. Ne, to je fakt dobře. Vidím jenom jednoho červeného. Já jsem rád, že se konečně můžu schovat. Že se můžeš schovat, jo. Ty jo, tady se minule schoval, myslím, že za nějaký ty dveře. Hele, vůbec nevím. Už. Já jdu úplně někam dozadu. Třeba. Já jsem knížka. Já budu koš. Proč jsem si myslel, že řekneš, že budeš kluk? Ne, já budu koš. Ne, musím být víc rovně. Jo, pecka, teďka jsem rovně.
Až tak? Jo, nějaký týpek se tady přeměnil za stůl, ale teda furt se přeměňuje za stůl, teďka je to notebook dokonce. Ok, tak uvidíme, jestli to tady se mnou přežije, anebo jestli ho zabijou a mě práskne. Kurně, ale já nemůžu být knížka. Nesvítíš. No právě. Teda prd. A makina zívá. Jo, já zívám, nevím. Prostě máme půl druhý, měli bychom si dát ven do oběd a zívám. Jako chtělo by to něco? Chtělo by to, tak po tomhle tom se najíme. To je důležitá informace lidi, kdo se kouká ráno, tak se běžte nasnídat a kdo se kouká díl, tak se běžte třeba na obědvat nebo svačinku si běžte dát, takže tak. Takže a kdyby něco jste jedli přitom, tak dobrou chuť. No co, musíš myslet úplně na všechno. Až jdete spát, tak dobrou noc. Nebo dobré ráno. Nikdy nevíš. Nikdy nevíš, přesně, nikdy nevíte. Ok, já si, k čemu jsou vůbec ty taunty? Jo, že dostávám ty tokeny. Jo. Ok, tak jeden jsem dala, protože byl blízko. Hele, ten týpek, co byl ten notebook, takže teďka si dal stůl, takže byly dva stoly nad sebou a teďka si dal zase notebook. Dobře. Nevím, co si o tom mám myslet. To já taky nevím. V pohodě. Tady je úplně super na této mapě, že i když ten týpek je vedle, jako vedle v místnosti tady, tak můžete dát ty taunty. Aha. To je jako... Ježiš, má tady pobíhá stůl. Jo, já tady mám zase ten notebook, nebo je notebook, takhle. Já teďka už si taky dal taunt. Tak dobrý, tak asi fakt je vedle v místnosti, protože tady zatím jako k nám vůbec nikdo nedošel. Na to, že už máme minutu a jsou 4 síkři, tak jim to moc nejde. Moc jim to nejde. Nevadí. Už jich je 5. Já tady fakt jako nikoho nemám, jako já jsem úplně prázdný místnosti. My sice taky, ale já si fakt myslím, že chodí vedle v místnosti, že? Jo, teďka jsem slyšela i ten jeho laser. Teď nemám bousáče. Bousáče? To má jako bousy? Jako fakt, jako bousy? Mhm. Okej. Okay. No, proč ne? Kurně, to těch nějak tady hodně. Myslím si, že tato mapa je jedna fakt z nejlepších na to se schovat, že kurňa, tady fakt nevíte. Kurňa, pomoc, Maki! Tebe už bude mít, jo? Ne, já běžím, ale kam... Je, už vidím taky toho bousáče. Já jsem se schoval. 6 sekund, do hajzlu, nestihl jsem to. 2, 1, o, pecka, vidíte to krásně vousáče. Teďka už můžu běhat. Vyhráli jsme, což je hlavní. My si počkáme zase tu minutku na tu další hru. Takže chvilku, minutka, čajíček. Takže tak. Začíná nám třetí hra a poslední. A vsadím se, že budu zase modrá. Seš? Jsem modrá. Ha, dobře. Ty jsi červený? Ne, jsi modrý. Tak co děláš? No, já jsem rád, že nejsi červená. A mě to tak štve. Já se zdívám. Já jsem to věděl. Mám zase tu samou mapu, je. Já jdu zase na to stejné místo. To mě celkem vydrželo dlouho. Já přemýšlím, za co se schovám. Nic, jsi lampa. No. Ale nevím, jako jestli na furt. Jasný. Já budu s tebou. Jo? Jo. Takže, máme krásný, jo, dva už se spawnuli, tamhle ten týpek na modrým se stále ještě neschoval. Ale typu, že to bude koš. Dobře. Nebo taky ne. Podle mě neví, jak se to hraje. A nevím, kdo to je. No nic, máme zatím už 3 secrety, už jednoho našli. Myslím si, že byly dva předtím. A jdou do červeného barelu, teda. Jak zima? To je hrozný. Já se fakt omlouvám, ale prostě to se nedá vůbec ovládat. A nejvtipnější na tom, že já jsem za celý natáčení, kdy vůbec jako spolu natáčíme jako tady spaky, tak jsem nezibnul ani jednou. To je vtipný, co? Já prostě zívám, no. Prostě zívám. Hele, už máme 4 síkry. Holčinu, nějaký 3 kluky, nebo jestli ta holka, to nevím, ale má to vlasy jako holka. A zatím, jako moc jim to nejde, já zase zívám, ty bylo.
To není možný. No. To jsou tak zívance, jako fakt dlouhý zívance, že to je hrozný. Já tak, kdyby to byla, slyším. Tak kdyby byla půl noc a já byla unavená úplně až nevím jako kam. Ale nejsem. Hrozný ale s tebou. Nevím. Přitom otevření okno tady je, není tady vedro, nic, ale zívám. Lidi, zkuste mi napsat, proč zívám. To, ne, že by mě to nudilo ta hra, fakt ne, já tomu ráda, ale prostě zívám. Prostě na part. Jo. Hele, teďka jsem si všimla. Týpek v šedivým tom barelu nad náma, ne barelu, v tom kontejneru nad náma. No. Jak tam je ta bedna, takže a když on není na kraji, ale je trošku jakoby vlevo víc, že on je teďka vpravo, a když jde doleva, tak je vidět stín dole. Aha, což to je docela trapný teda. To jsem si nikdy nevšiml až teďka, tak málo kdo tam chodí. To je dost a vlastně my házíme taky odraz, stín. Hele, a jo. Ty krása, to se dá takhle obchcát. Vidím, no. To jsem si nikdy nevšimla. Nevím, jestli to tak je jako všude, ale třeba květináč ne. Ale my jako bedny, tak dáváme stín. To je dobrý, ty jo. Vidíte, další vychytávka. Možná jste to věděli, my ne. Dobře. Ale furt vedem na to, že za 20 sekund, řekněme, to má končit, tak jsme vyhráli. Takže lidi, to je krásná výhra. S Vendou. A teď najednou. Tududum. Pět lidí, tady přijde sem. Ne, pohoda. Hele, poslední jsme tři, my dva a ta bedna v tom šedivým. Noha je. Bože, no vidíte. Krásná výhra nakonec. A my to tady hezky ukončíme s Vendou. Tři hry by stačily, jedna výhra, úplně krásný. A my se uvidíme teda u dalšího videjka. A mějte se krásně a čus. Čus.